Jsme v Olomouci před hotelem Flora, kde se po roce projektu Dějepis Plus sešli učitelé a učitelky, kteří fungovali jako ti regionální koordinátoři, takže měli na starosti komunity. Bylo tady také pár nových koordinátorů. Máme tady nové koordinátory a koordinátorky. Můžu je poprosit, aby přišli za mnou? Pojmeme to prostě tak, že tady budeme mít nějaké nové, zvídavé dvě tváře v každé skupince, které mají nějaké otázky, a vy ostatní v tom vnějším kruhu, až vás rozdělíme, vy zkrátka budete na ty otázky odpovídat. Když jsme chtěli zlepšit výuku dějepisu v projektu Dějepis Plus, tak jsme přemýšleli, jaký nástroj pro to použijeme. A Historilab měl hodně výhod. Historilab totiž je série cvičení, které testovali učitelé a učitelky ve svých školách po té, co je ten tým didaktiků navrhl a upravil je na základě zpětné vazby z praxe. Zkoušela jsem za lockdownu s dětmi, ale v osmičce, pár lekcí, které jsou na ty starší dějiny. Dát si to opravdu cíleně tak, že si to promítnu, potom se didaktizuju bokem, vypracovávají to bokem do sešitu, přichází do interakci, a nebo to potom využít jako formu třeba někdy domácích příprav nebo něčeho, jo, to fungovalo. Mně přijde, že dobrý je prostě začít jako frontálně, že jo, to první cvičení, ať oni si teda zvyknou, a ukázat jim, jako jak zapisují ty odpovědi, co oni říkají, jak to formulují třeba do toho. Pro žáky to je velmi intuitivní prostředí, dobře se v něm jako orientují, chápou, co znamená jednotlivý kroky, protože ta praktická část nebo ovládání téhle aplikace nebo tohle nástroje je pro ně dost intuitivní s ohledem na to, jak pracují třeba s chytrými telefony, takže jim to je jako blízký a umějí pěkně přecházet z jednoho pramene na druhý. My bychom teď potřebovali krátce zjistit, co jste řešili v těch kroužcích. Zaznělo tam, že tam je znát částečný posun myšlení a v dovednostech, teda především v té práci s tím Historilabem. Řešili jsme tu konektivitu, že by to třeba chtělo spárovat s telefonem, který je pro ty studenty asi jako největší přítel. Tím žákům tam chyběla ta, pokud to neudělal učitel, tak tam chyběla zpětná vazba, jestli to měli nebo neměli dobře, a že pak se nemohli jakoby posunout dál, pokud neměli tu zpětnou vazbu. Děti často to odfláknou, tak jak by se dalo hodnotit jednotlivé ty odpovědi třeba v tom Historilabu, tam jako psali, co značilo na těch fotkách a tak. Pro mě takovým jako důležitým bodem tady bylo, že jsme se věnovali právě těm kritériím, tomu, zda žáci mají kritéria znát dopředu, anebo naopak se zpětně přiřadit. Já musím říct, že mi se osvědčilo, když ti žáci to kritéria vědí dopředu, když vědí, co od nich já očekávám. Historilab je postavený na principu, že žáci se krok za krokem učí, jak zkoumat historické prameny, texty, fotografie, umělecká díla, vzpomínky pamětníků. V podstatě můžeme říct, že v lekcích, které si učitelé společně odučí a potom rozebírají, by měli Historilab jednou za čas použít. Je ideální v tomhle případě pracovat ve skupinách. Často je to mnohem lepší, než když každý student sedí u svého počítače, protože skupinová práce minimálně ve dvou studentech už vede k tomu, že diskutují nad tím, co vidějí. A říká jeden, je to dobrý, druhý říká, já to nechápu. A ten první říká, já ti zkusím poradit, a vlastně dospějou k nějakému smysluplnému závěru, který tam dokážou zapsat. My vás teď chceme tou první lekcí velmi rychle provést a zaměřit se na to, jak budeme v té lekci pracovat s Historilabem a s hodnocením výkonu žáků. Co myslíte, že si myslí tento pán? Stojí za mnou Masaryk. Porovnáváme zobrazení Masaryka ve dvou různých časových obdobích. Rok 1899 a rok 1928. Tohle je cvičení, u kterého předpokládáme, že ho učitelé budou dělat s celou třídou. A zkrátka to bude první zkušenost některých dětí s Historilabem. Je moc pěkný, když se podaří tuhle skupinovou práci převést vlastně do hodiny, nechat je třeba pracovat klidně individuálně na počítači, ale pak po určitý chvíli, kdy to cvičení trvá třeba 15 minut, tak skončit tu práci na počítači a říct, a teď se rozdělte do skupin, a každý ten žák, který chvíli pracoval individuálně na počítači s jednou lekcí v Historilabu, řekni těm ostatním, co se vlastně dozvěděl v té skupině, a můžou nějakým způsobem reflektovat ty závěry a zpět k nějakému rozuzlení. My pro vás máme kritéria, podle kterých by se dalo posoudit, jak si žáci poradili s tímhle pramenem. A jeden ten pohled je,
jak pracují s pramenem, jak pramen popisují, jak ty prameny porovnávají, jak v něm hledají rozdíly. Druhý ten způsob bylo, jak odpovídají na závěrečnou otázku. Jestli prokouknou, v čem je ten obraz jiný. A třetí kritérium bylo, jak jako vnímají fotografii a obraz. Popište, jak se různí lidé dívali na Masaryka. Jedno kritérium. Snažte se vysvětlit, proč se odlišovaly některé pohledy. Druhé kritérium. Dokážete vysvětlit, proč někteří lidé názor na Masaryka časem změnili. Třetí kritérium. A když se podíváte do metodiky, tak každá z těch vět je tam rozepsaná do učitelského jazyka kritéria a v podstatě odlišuje to, jestli ten žák je na základní pokročilé úrovni, jo, nebo výš. A tady vlastně, aby viděl, jak si víte, prezident, ten smysl toho... Jo, jako návod. Rozdíly mezi fotografií a obrazem nevyznačí. Takže napíši, že fotka je barevná, přičemž to vlastně není to fotka, ale je to obraz, ne? Jasně, to znamená, takže to je to nerozlišování. Nerozlišování obrazu, zamění fotografii a obraz. On očividně myslí fotkou tohle, protože říká, je tam víc lidí a tak dále. Tak on zaměnil, tam je ten klasický prvek, zaměnil obrázek a fotku, že to byla základní úroveň, vzpomínáte? Dějepis na naší škole je spíše takovou okrajovou záležitostí pro žáky a proto jim History Lab poměrně hodně vyhovuje, protože se tam neučí pouze ta tvrdá fakta, ale vlastně získávají takovou tu historickou gramotnost, učí se vyhodnotit prameny, popisovat prameny, interpretovat prameny, což si myslím, že je pak pro ně velmi důležité, klidně i v té odborné praxi, protože jsou to takové dovednosti, které se hodí v tom jejich praktickém každodenním životě, občanském, myslím si, že i profesním.